Co vám pomáhá na smutek? Tak určitě čas strávený s rodinou a zejména s mým manželem. Jaké máte zlozvyky? Jeden z mých zlozvyků je, že některé věci hodně dlouho odkládám a pak se k ním už nedostanu, takže taková prokrastinace. Které jídlo nemáte ráda? Je, tak moc jich není, ale upřímně řečeno nemám ráda taková ta zabíjačková jídla, protože můj táta je řezník, tak jsem si jich v dětství hodně přejedla. Kdo lépe vaří, vy nebo váš manžel? Já, můj manžel nevaří vůbec. Čím vás naposledy manžel naštval? On mě skoro nenaštvává, takže si na nic nevzpomenu, pravdu. Vzpomenete si alespoň na nějaký trapas v politice? Jo, určitě bych se jich pár našlo, zejména takové ty různé přeřeky a některé, které pak dávají úplně jiný význam, se mi také povedly. Tak nevím teď konkrétně, ale určitě jich pár bylo. Je horší nevěra nebo politická zrada? Pro mě oboje jo, velmi špatně, takže sice asi víc ta nevěra, ale obojí je určitě špatně. V čem je česká politika nejhorší? A my jsme tady v tomhletom našem písečku ne vždycky schopni nacházet konsenzus a vidět tu dlouhodobou perspektivu, co se mi moc nelíbí. Nejsme schopni napříč tím politickým spektrem si sednout a říct si, tak tohle je důležitý a prostě zasadíme se o to, aby to prošlo v takové podobě, aby to pro všechny bylo přínosný a zároveň tedy přijatelný. To se moc nenosí. Máte ráda romantická gesta a jaká? Mám ráda květiny, třeba ráda dostávám květiny od svého muže. Moto, které vás provází životem? Můj tatínek vždycky říkal, mrtvá koza pospátku nejde, jinak všechno. Tak tím se snažím řídit, když se chce, tak to jde a většina věcí jde. Čím vás lidé dokážou nejvíce zklamat? Když mi lžou. Čeho se nejvíce bojíte? Bojím se lhostejnosti lidí a toho, že povede k nějakým velmi smutným koncům, kterých už jsme v historii pár zažili. Jak se udržujete ve formě? Snažím se cvičit, ale ne tak často, jak bych si přála, se mi to daří. Za co ráda utrácíte? Obecně mám ráda, když jdu na nějakou dobrou večeři se svým mužem, dáme si dobré víno, takže nejsem zas tak velký požitkář, ale tohle to si ráda dopřeju. Na co byste se zeptala vy mě? Jestli vás, no, teď mě nic nenapadá, ale jestli, když jste se ptal na nějaké ty trapasy, jste zažil nějaký zajímavý trapas, vy jako novinář se svým hostem. Taky se mi to určitě stává, hodně jich bylo.